Tak jsem samozřejmě rád, že jsem mohl nastoupit. Bohužel takový hořký návrat, protože jsme chtěli určitě vyhrát za 3 body, nebo aspoň za bod, ale je takový hořký návrat, ale cítím se dobře. Tříslo samozřejmě, není to nic pěkného, ale vím, že to ještě chvilku jako bude bolet, nebo budu to cítit, je takové nepříjemné, ale trénu na 100%, hraju na 100%, že tak, či tak. Já osobně moc spokojený nejsem, ale šel tam asi vidět ta dlouhá pauza. Za mě jsem tam měl jako hodně ztracených balónů, ale to už asi má jenom moje osobní kritika. Tak vstupovalo se mi tam celkem dobře, chtěli jsme to otočit, měli jsme motivaci. Bohužel jsme dostali gól, takže to nebylo nic příjemného. Škoda, že jsme nedali ten gól dřív, protože pak Pardubice hodně zalezli, byli hodně nervózní, takže škoda. Může, ale myslím, že to nebylo úplně tak podstatné. Myslím, že jsme tam dělali víc takových chyb, kdy jsme mohli jít do lepších šancí, nebo jako naše střely jako málo lítaly i na bránu. Spíš jsme to netrefovali, než trefovali, že to bylo jako hlavní. Pardubice za mě předvedli dobrý výkon, hodně jako dobře kombinovali, tím musím pochválit. To se nám moc nedařilo, dostali jsme do hry tím a nevím, co tomu chybělo. Asi lepší přesnost v útočné fázi. Ale upřímně jsem ho viděl, až zapal do sítě, že stál přede mnou trenér, ale bohužel trenér nás na to upozorňoval asi 10krát, že domino 99% chodí na pravou. Bohužel proti nám to trefil tak, jak to trefil. Myslím, že to tak určitě bude. Tak do Líčku museli dojíždět, tady jsou doma. Došel vlastně plný stadion, to je určitě taky hnalo za vítězstvím. Musím říct, že ale naši fanoušci dojeli taky ve velkém počtu, že za to jim hodně děkuju.